Ahojte lidi, vítejte u dalšího dílu multiplayerového letsplaye. Ty já to řekl dohromady, multiplayerového letsplaye. Neříkal jsem multiplayerového dneska takhle. Takže ahoj. Čau. Já jsem Zuziar a tady je se mnou Koty, ahoj. Čau, ahoj, já jsem Koty. Tak, A byli tady je se jsme mnou Zuziar. Těžit úplně jako svináci, ale teď mě tak napadlo, že jsem si zapomněl zapnout čas, takže na chvilinku moment. Tak, už jsem tady. Jak jsem říkal, byli jsme s Kotym hodně těžit. Takže tady máme hodně briků, skoro jsme se ztratili. Já jsem se Takže ztratil úplně. Koty se ztratil úplně, já jsem to našel teda, tak se pak ke mně portnul, protože je podvodník. A jak vidíte, Kotě tady už něco začal, takže když tak mi dej potom, kde seš? Jo tady, když tak mi dej potom taky nějaký briky. A začneme teda stavět, říkal jsem, že dneska bude stavěcí díl, takže pokud někdo nemá rád stavěcí díl, tak to asi nebude nic moc pro něj. Budeme teda dostavovat nějaký ty zdi, uvidíme, kolik nám vyzbyde materiálu. A až to dostavíme, tak se budeme snažit. Dej mi když tak nějaký, já můžu začít už. Já už jsem ti tady házel, ty jsi se nevzal. A až to budeme mít hotový, tak budeme zkusit tam dát nějaký ty, jak se to jmenuje? Nějaký ty lampy, ať už redstoneový, anebo glowstoneový, to uvidíme podle toho, jak to, ty vole, on musí začít tam, kde jsem já, debil jeden, hroznej, šmejt kotánovskej, ty vole. Teda ale no tak. A máš to. Tak. Já ti to vrátím, jestli mě naštveš. Ale ty jsi mi to vrátil v minulém díle, proč mi si to teď říkám? To jsem ti neto, nevrátil stoprocentně. Co jsi mi nevrátil? To bych si pamatoval, kdybych tohle řekl. Ale co? No to, co jsi použil teď ty. Že jsi šmejt? Ne. Pak nevím. No to je jedno, pak mi to řekneš. Tak. Hele, uhlí. Já teda tohle to poměrně neřeším, jo? Ono tě asi za tolik lidí nesleduje, ale tak úplnou radost z toho nemám. Jo, ty myslíš, že se jmenuji Balcár? No. No tak to je strašná novinka, když to mám na Facebooku. No však, ale nepoužíváš to takhle, ne? Já tam jsem jako majitel stránky normálně. Aha. Já to neřeším, protože já si Facebook chráním tím způsobem, že tam žádný fotky a tak dále nemám. Takže já jako, já ne, to znamená, že mě tohle to jako nějakým způsobem netrápí. Už jenom z toho důvodu, že nějak ani extra netoužím potom si tam nějaký fotky dávat. Takže pohoda to jako. Už nekopej, to už jak je to? Vykopaný. Když jsem to tady celou dobu kopal teďka předtím, no, než jsme tady. Natáčet. Jo takhle, ty to chceš, aha. Já jsem to myslel, jsem, že já jsem myslel, že ta tam voda dal. Bude vidět, mně to nedošlo. Tak jo, tak v tom případě nevím, proč tady máš ale tohle teda. A proč No, si aby tady nezasázel? Bylo trošku vidět. Proč si nezasázel? No protože budu dávat ještě asi za to a vidím to tak, že se mi to proč někde si vyleje. Nezasázel, Koty, prosím tě, počkej, ale tady bychom možná mohli, nebo je to vidět, ne, není, tak já tady ti to ukážu se proč, pro tohle. Pro co? To nevidíš. Jsi to rozbil? A ty to nic neudělalo? Se nevylilo na to? Prostě seš hrozný mamlas, Koty. Tak ale mohl by se tam ne, chodit. Ne, seš já mamlas nevím, prostě. Kam všude se to vyleje. Seš mamlas. Tak. Výborně. Ty váň to neosvítí tady. Tma jak. Tak, výborně. To bychom měli. Ještě něco potřebujeme dodělat? To jde aspoň trošku symetricky. Ježiš, když stejně budeme dávat ty, ne? Jo, tu místnostku tady, tady to zatím necháme, protože nevím, jak to tady bude. Ale tohle to chceme vyřešit. Tak. Tak to sem se nedostanu. Mám ještě? Aha, už nemám. Tak si musím dojít. Máme ještě, že jo, něco. Tyhle ty torčky mi tady štvou. Co něco? No, ještě něco, nějaký, na nějaký zdi máme. Já mám něco u sebe, ale tak jinak mi už když tak nemáme. dej, tak mi když tak dej. No, to snad bude stačit. Já tam dodělávám expící místnost, jinak jak vidíte, mám 25 levelů. Koty má, myslím, že 22 si říkal, nebo kolik. 23. 23, já budu mít za chvilku 620, takže svým způsobem bychom mohli, čekaj, když to tady také zaplním, to by šlo, ne? Že jo,
Já nevím co, Jo. takže Dobře, takhle. ne, to já si říkám sám pro sebe. Takže takhle, dobrý. Takhle. Takhle, takhle. A, se nedostanu. A, je, tak to ne. Ježíš, tak tam vlezu ještě. Je, tak to v tom případě bych taky mohl zbourat, podle mě. Taky nebude vidět. Tohle taky nebude vidět. Tohle ale už bude vidět a tohle taky bude vidět. Fajn. Tak ještě. Ještě teda strop. Máme nějaký bílý. Tam ho je, že nevíš, co s ním. Jo, výborně. Jo, ty vlastně vždycky, když nemáš co dělat, vej, tak... Jo, aha, tady bylo tohle, tak to budu se tady nechat. Tak, no, budeme to mít zase krásný. Ale docela to vypadá slušně, ta farma. Jinak jsme byli těžit ještě dole v dole, ale nic moc jsme teda jako nenašli. Našli jsme jedny diamanty. Jinak většinou redstone, že jo, akorát. Nic jako zázračnějšího, v menším množství občas něco jiného. Jako ty myslím, že říkal nějaký zlato. To se nám sbíralo. Hotovo. Počkej, tady to ale, tady to je z důvodu, aby to vypadalo hezky, tak to tady postavím. Tak. Pak tady takhle je to už stejně? Asi jo. Jo, jak by to vypadalo? Počkej, jak by to vypadalo? Kdybych to tady dokončil takovýmhle způsobem. Vypadá to líp, koty, pojď se podívat. Kdyby to bylo takhle jenom. No, jaká je další možnost? No, že by to tady bylo rozkopaný. Takhle. To nevím, to nechám na tobě. Mně se to možná líbí takhle spíš. Ale tak to v tom případě ještě to tady rozkopu a vyřeším tady to, aby to... Protože v tom případě tady asi může být normálně. Tohle. Tady nemusí být tohle. A teprve tady bude tohle. Tak. Jo, a ještě. Ještě teda vlastně tady. Ježiš, to je komplikovaný. Jedna místnost, tak komplikovaný to je, jak... Takhle, takhle, takhle. Fajn. Tady nevím zatím, to je asi v pohodě, to už jsem asi řešil. Takže takhle. Jinak ty tam vyvádíš co? Já rovnám tu tvojí bordel druhou. Jo, to je od tebe velice hezké. Jak mojí? Ty tam máš taky věci, nesvádě to jenom na mě. Já tam mám jeden stack cobblestone, no. A už ho tam ani nemám, musím ho dát pryč. Teď bude tvrdit, že všechno je moje, všechen bordel, že taky, že to je tvoje, já jsem to uklízel celou dobu. Když jsem přišel od někaď. Ty jsi to dával do bordel truhly, že se ti nechtělo. No nechtělo, no. A mimochodem jedna bordel truhla na takový divný věci už tady byla. Jo. To byla to, kde byl na obrázku Flint. Aha. Tak to jsem nevěděl, no myslím, že když je tam Flint, tak že tam je Flint asi. A já jsem se tě hlavně ptal, jestli máme bordel truhlu, a ty jsi říkal, že jo. Já teda, jsem... jsi říkal, že ne. Tak to není možný, to jsem musel říct, že nevím, protože to nevím. No takže nevíš, si možná řekl. Tak. Ty, to tady vlastně dělám úplně všechno znova, no tak nevadí, no. Se stává občas. A za to bude krásný. Počkej.
Počkej, tady ne, vlastně jenom tady. Háv, háv, ty vole, tak tam štěkejte, vy blbý psy. Já taky slyším. Háv, háv. To bylo dobrý. Háv, háv. Počkej, tady jsem říkal, že to musí být, že jo? Jo, tady to musí být. Tak fajn, ale tak tady to být nemusí. Tady to být nemusí, tady to taky být nemusí. Tam dáme třeba tady takhle. Tady bude tohle. Ty a mě normálně došly bloky. Ještě něco v bordel truhle? Jo. Ale tak dám záleží, tam. Co myslíš tím něco? No něco hnusného, ale tak vemu si kobl. No kam jdu, ty jo. Ty to je divný ten vchod takhle, ale jo, my jsme vlastně to potřebovali tam vrazit, že jo. Aby se nám to tam vešlo, no tak to se nedá svítit. Tak. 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 Počkej, ale tamhle to tam taky nemusí být. To jsem taky já zase zblbnul. Ty ve, půl hodiny dělám jednu místnost. Ty poslední tívy jsou nějaký divný. Tady to jsi nešikovnej. Jo, zase je to moje chyba, zase je to moje chyba. Ty děláš půl hodiny jednu místnost, ne já. Ty neděláš nic, no tak. Já jsem tady rovnal truhly. Tak, výborně. Dokaž to, že nebyly srovnaný, dokaž to. Nedokážeš, ty. Není potřeba nic dokazovat, jo, tě každý zná, jaký jsi bordelář. Ty ve, já jim pošlu fotky tvýho pokoje normálně. No i když, pojď se podívat na ten můj dneska, tak. Nebude o nic lepší, fajn. Tak to bychom měli. A teď teda, počkej, já ti do té bordel truhly přidám ještě, abys něco uklízet. Já už neuklízím. Já jsem uklidil, co se mi chtělo, teď už neuklízím. No tak to budeš uklízet potom. Tak, výborně. Já musím ještě nějaký jídlo. A můžeme jít teda pokračovat, co se týče toho osvětlení. Chceš teda redstone, no. Jo? Jak by to vypadalo s glowstonem? Blbě, věď asi. To nevím, to už neskusíme. To už neskusíme, myslím. Glowstone už nemáme. Se podívej, tady jsou redstone lampy, za mě po tobě hodili, já myslím, že je vemeš. Aha, Tak to já myslím, že to třeba zkusíme aspoň, než všechno vyplácáš. Pak a ne, tak matě. Jako ještě tady na. Ale tak jako to nemáme ani silk touch, jo, tak když zkusíš glowstone, tak se ti hnedka rozbije. No ne, tak aspoň kombinace, víš, jaká. Protože zase, aby nebylo všechno červený, jsem myslel, to je takový dost blbý. Tak ono, když to svítí, jak to není červená, čo? No dobře. Tak tam dáme ty redstone lampy. A jak to teda vyřešíme? Dáme to do zdí, anebo nahoru, anebo dolů? Do podlahy bych to neřešil, to bych dával do zdí nebo do stropu. Do zdí nebo do stropu, Tady by to možná spíš líp vypadalo v těch zdech, podle mě. Že bychom třeba, počkej, já tady, zkusíme si to tady na té příchozí. Pardon. Že bychom, já nevím, jestli jedno vždycky, ale tam je blbý, že on to vlastně musí být zapnutý, veď. No. To se nám ne vždy musí povíct. Za to něco dát. Protože si vím, že někde ty místnosti máme tak, že vycházejí přesně o tu jednu zeď. Třeba tady zrovna. Ale tak to nějak vyřešíme. I když počkej, my bychom vlastně, to je fakt, já to tady ještě osvětlím. My bychom možná nejdřív mohli zkusit vyřešit tu místnostku. Co? Počkej. Tu místnostku. A tam kašlu na to. Tak. Co jsem teďko Ještě dělal? Doufám, že je i večer, pojď se lehnout. Je, no. Tak. Tady určitě by teda byla jedna tady, předpokládám. Máme nějaký páčky, nemáme, veď? 64. Aha, tak mi když tak nějaký dej. To by mohlo stačit, si myslím. Určitě. A ti pro jistotu takhle. Ještě nějaký dám. Tak, dobře.
Měl bys jich mít 64. Ano, mám. Počkej, nejdřív musíme dát pryč teda to osvětlení tady. Ty vole, já jsem tebe. Jsem tam dal. Tak, jak by to vypadalo? Blbě, veď? Docela to jde. Ale možná bys to hodil teda i sem. Takhle, aby no, to... No, takhle myslíš? Já bych si ho spíš vedle. No tak dobře, tak. Aby to bylo stejně jak tamto, že? Jo, klidně. No, tak. No, je to hnusný, ale všechno, co my postavíme, je hnusný. Musíme to brát takhle. A tak šlo by to, ne, co? Neuděláme to fakt tři široký, tohle to. Když to bychom neměli to, na co jsme zvyklí. Si mi rozumíš. Tak to bude výjimka, já zase nejsem zvyklý na široký vchod jeden. Já to taky nemám rád. No tak jo, tak jsem přines tyhle ty do podlahy. Já to počkej, já si nepovám, jestli tady to nemůžu zbořit. Ne, to je zase tady, tyhle. Počkej, co, tady co, tyhle. Tak ty máš i strop? Jo, ne, nemám. To je v bordel trochu. Ty vedík tady na to je přímo... Ale mně se nechce. Je první. Mně se nechce. A to vypadá zase divně, víš co? Když je tady jenom tohle, ten výklenek zas. To bychom museli dát pryč ten výklenek. A to už by nešlo. Musíš udělat, tak je to vypadá debilně. Vědá, že bychom sem něco, anebo počkej, v tom případě, že bychom to třeba tady dodělali. To tam bylo, to se mi nelíbilo. No, takhle to vypadá blbě prostě. Tak takhle to tady vypadalo. Ale ještě, nevím, ještě lepší. Bych to dal. Ještě bych to dodělal, no takhle aspoň. Aby to byla aspoň taková jasná nudle prostě. Počkej, takže máme různě velký strop. To nevím, tam jsem ho teda tím pádem nedělal já, jestli... Já jsem ho dělal, tak jsem to asi pokazil, tak počkej, tak to uděláme ještě o jedno vejš teda. Chybička se vloudila. No tak skutečně budeme jeden ti udělat zase jednu místnost. No to a nevadí. Necháme tady ten rantl, nebo ho dáme dopryč? Rantl bych tam nechal, je to jiná místnost. A nebylo to tady lepší bez toho? To bude zase místnost, ty vejš, něčím speciálním. Vždycky máme rantl. Tam, kde začíná místnost. Teď jde o to, kde ta místnost bude začínat. Jestli až tady, anebo už tady. Možná už tady, ne? Takhle. Co myslíš? To vyšlo. To jsem mohl nechat, zase tak málo toho nemáme. Hele, já jsem šetřivý člověk. No to já úplně nesnáším. Já úplně nejvíc nemám rád, když lidi mají tyve dvě plný dvoubedny tyve železných bloků. A strašně jim vadí ty, že ty už nemáš někde nechají jedno železo. U sebe ne, v bedně. V bedně jsou, jo. Jo, nebo to samý s diamantama, tyve. Dva staky diamantů, a tak já si teda ještě vyrobím jeden diamantový kumpáč, ale moc se mi nechce. No, já, budu tak to zas ne, já budu chodit v železném brnění, protože nemám skoro žádný diamanty. To zas ne, ale jako my nemáme. Zas no my nemáme diamanty, ale tak jako dřeva máme dost. Teď víš, že ho těžím furt. Tak, dobrý. Vypadá to hrozně teda. Vypadá to hrozně, hnusně, nechutně, nedá se na to koukat. Ale myslím, že je to náš styl. Co myslíš? To vypadá hrozně, hnusně a nechutně, tak je to 100% náš styl. Že? No, přesně tak. Tak, výborně. Tak, a jak to vyřešíme s tím osvětlením tady teda? Takže že bychom dali třeba... Svítí to? Ne. Jak to, že ne? Máš si dubáčku. To asi ne, to bude ono. Tak. Také po dvou, že bychom dávali.
by šlo, ne? Hmm. A víš vůbec, na co odpovídáš? Ne, já jsem se tady koukal, jak je velká tady ta místnost. Aha, on nám to ale pořádně nevychází tady. Počkej, počkej, no, musíme vyřešit. Kdybych dal 3, tak by dal sem. Pak 1, 2, 3 sem a 1, 2, 3. To by bylo zase až na to poslední. Na to poslední to nechci dát. Na co 4 teda? 1, 2, 3, 4 sem. 1, 2, 3, 4 sem. To by bylo lepší, dáme tam jenom 2. Kdyby se povedlo tuhle tu místnost o jednu rozšířit, tak by se dalo udělat osvětlení ve stropě, tady v té hlavní. Tak počkej, šup, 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 šup. Tak jak jsem říkal, 4, že jo, takže 1, 2, 3, 4, nic, 1, 2, 3, 4, nic, takhle, tak. Za prvé ušetříme. A to ne. A za druhý to bude takhle. Tak. Ty vole, to mě poser. Tady to zas nejde kvůli tomuhle. No tak tady to bude jinak. Tady to začne tady na tom. Pak bude jako 1, 2, 3, 4, tady by byla, ne, tak to prostě bude tady takhle a hotovo. Na té druhé straně. Tak, výborně. Tak hlavní by byla osvětlená. Sice vypadá blbě, ale snažil jsem se. Tak, jak to uděláme tady? Kolik má? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak 1, 2, 3, co bychom dali sem? 1, 2, 3, sem. To může dát rovnou jeden sem. Tyve. A co kdybych dal takový jeden? Ne, no to asi nevychází. Tím, že je to sudý, tak to asi nevychází, tyve. Tak počkej, 1, 2, 3, 4. Ne, tak to bych musel dát tak, to bych musel dát 3, tyve. Vedle sebe. To je docela dost, viď? Ne, počkej, 2, 2, 2, tak to už není tak hrozný. A co jde, počkej, co jde, bych udělal takhle? A já čekám, takhle. Fakt čekám, věř mi. Ne, nech toho. Já se snažím. Jo, lidi. Takhle to udělám. Udělám to takhle. Příteli můj. Da, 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 da. Hele, čumíš, co? To čumím. Čumíš, veď? Je to hrozný, ale... Kamaráde, to je profi. To je profi. Teda to je hrozně temný tady, ale... Tak. To bych udělal trošku vejš, takže třeba tady. Tak. Hop, hop. Tak. Na druhé straně to samý. Hop, hop. Hop. Ten díl bude malinko delší. To bude odměna za to, že je nudnej. To je fajn odměna. Počkej, raz, dva, tři. Tam to vycházelo, počkej, kdybych dal raz, dva, tři aspoň a tady. Pak raz, dva, tři a tady. Jo, to by šlo. To je fakt, to by spíš tělo, když je zábavný díl, viď? Udělat delší, no ale... Ty, já jsem to vyřešil, jsem na to pyšnej. A jak? To se pak půjdu podívat schválně. Totiž teďka už to můžu tak hezky spočítat, víš? Je takhle. Je, ty jsi předělal místnost nějak? No. Tak a možná, že sem dozadu ještě něco dáme? Ne, nedáme asi.
To bude dobrý tady. Já jsem předělal místnost, aby se dalo dát doprostřed světlo. Aha, tak to je dobrý. Protože předtím tam nebylo prostřed, tak teď už jsem udělal. Předtím nebyl prostřed a teď už je, musel jo. Jsem vymyslet, jak osvítit tu enchantovací místnost, protože tam v té zdi, co jsem posouval, byla páčka, tak jsem jí musel dát jinam a naštěstí to funguje. Tady budou jenom tyhle dvě, nebudou i naproti ním. Asi ne. A nevypadalo by to líp? No tak dobře, no, tak to dáme naproti ještě. Ty veno, to je krása. Že jo, já ti to taky pochválím. A možná by se hodilo ještě něco za to. Já jsem taky chtěl, ale pak jsem si říkal, jestli to není, no tak, nemusíme tolik šetřit. Tak uvidíme to, uvidíme potom, vyzkoušíme třeba. Nebo jestli tam chceš teďka. Jako bylo by to dobrý, ale ono zase tím, že je to sudý, ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, no. Tak bych musel dát zase 2. No tak počkej, tak já dám 1 na 3 sem. A 1, 2, 3 na 3 sem, tak. No ale budu muset, tyve, já se tam nedostanu. Nebo dostanu? No tak teď už je to jedno. Teď už se tam dostanu. Můžeš to prosím tě tady pak opravit? Co? Tady Lens, já musím vyskočit totiž vždycky, no. Víš. Jinak bych se tam nedostal. Přijdeme teda v 2 ty, no ale tak to nevadí. Tragédie. Pojď ne, se já... světlo. Kam? Do té hlavní místnosti. Opravil jsi to tady? Co tady no, ještě ne, teprve si jdu pro to, že? Jo, takhle, prosím. Tak kam mám jít dát světlo? To poznáš. Jo. Výborně, a máš to vyzkoušený s točkama, jestli to funguje? Nemám, tak když tak dáme ještě do stěn, že jo, ale já jsem prostě chtěl mít takhle. Dobře. Je to tady trochu ty vole, temný, já jsem si jako. Nevzal tu motiku. Je to tady temný, musíme určitě ještě přidat. To by se nám tady spawnovali. No, tak můžou být ve zdech, kolik to je? 8 by to mělo být takhle. Tak zase jo, tak 1, 2, 3. Jsem říkal druhé vždycky nebo třetí, počkej 2, 1, 2, tak takhle to uděláme. To na druhou stranu nedáš, tam jsou PC. No tak to nějak vyřešíme. Tak jako tam, když jsou PC, tak to nedám nikdy pořádně, jako to. Tady můžu udělat žuzny? Ah, sakra. Tak aspoň tady teda. Proč tam druhou, ona to možná bude jí napálit taky, kdybys tam dal dvojitou. Jo? Ne. Tak ne. A počkej. Ještě dáš takhle. Jo, ze strany, no, to by mohlo. Taky mě to teď napadlo. Zkusíme. A bingo koty. Chtěl by se smrát bingo koty. To bych nechtěl. Tak, super. A na druhou stranu ještě něco. Tak tady... tady by to šlo stejně, že jo, takhle. No. Jo, počkej. No, jsme v prdeli. Ahoj! Čau, koty, ahoj. Tak to by nešlo, kamaráde. Už si poznal, co jsem změnil, že jsem jí posunul celou takhle o jednu sem. Jo, a jo, no. Že tady není ten dvojitej ten. Tak já nevím, tak tady asi teda nic, no, jak to tady vypadá. Nesmí tady být kolikátka? Já už sedmička, to myslím, že. To tady není, tak v pohodě. A tady? Osmička, sedmička, tady jo. Tak sem budeme muset ještě dát. Počkej. No kdyby bylo méně pecí, tak samozřejmě. Dej jo, tak, já už vím, tak, jak to uděláš. A já je dám o jednu vejště. Ty jedáš o jednu vejště, to došlo, no. Tak počkej ještě. Ať se tam dostanu pro ty. Tak, dobrý. To my jsme profíci. Tak, mně už došly lampy. Je. Tak, je to tak vyřešeno. To akorát, ne? Jo, takhle to stačí. Prostřed bude z tohohle. Takhle to stačí, tady to máme. Tady jo, to máme. Jo, teď mi ze srandy, mě to přijde docela hezký. Jo. Tak protože jsme to udělali sami, víš co?
Počkej, tady ještě torčka. Ale tady je to asi osvětlený, ne? Počkej. 7 nesmí být, 10, 11, 12, jo, tady je to osvětlený, tady nemusíme dávat světlo. Tady teda je to hrozný, ale tak tady to zatím necháme. Tam zatím máme, že to někam bude pokračovat, že? No, no, no. Co tohle ta torčka, tady takhle asi nebude, ne? To jaká? Už jsem ji sundal. Aha, ona tady byla torčka, tak to jsem si nevšim. Já nemám už lampy, ale. Já udělám jednu. Já mám ještě, počkej, tady máš ten, ty 4 glowstony, tak vem si je, když tak z ty podlahy. Já si myslím, že tímhletím bychom mohli asi tenhle ten díl ukončit. Ještě nám zbývá teda vyřešit to osvětlení tady, ale tak to vyřešíme třeba, až toho budeme mít víc a budeme ty glowstone lampy dávat do tam těch místností, tak to vyřešíme. Každopádně myslím, že jsme udělali poměrně dost práce. Sem by se hodilo světlo nahoru možná. Kam? Tady. Vypadalo by to možná hezky, ale bylo by to zbytečný, jako. No, dobře, no. Takhle. Všim si, jak uklízím. Teďka jenom hraješ. Tak. Bordel trochu, šup. Jo, tam tu farmu, rozumím. Ty vole, tak jsem jo. Dones mi jedno železo, já si udělám kamenou. Tak, mějte se fajn, uvidíme se u dalšího dílu, co budeme dělat, to nevím. Možná, že půjdeme prozkoumávat nějakou jeskyni zase, Koty říkal, že tam objevil nějakou jeskyni, tak bychom mohli do jeskyně. Takže se mějte fajn a ahoj. Čau.